turné po Británii. Tak. No ale, tak hráli jste pro krajany? Ano, doufám, že tam boli. Hey. Jo, tady je taková parta krajanů, která přejíždí z jedné ty akce na druhou. A tím nám umožňují vůbec jezdit tak si do Británie. Tak. No ale tak, když vy takhle vystupujete, vždycky se o tom mluví s těma entertainerama, jestli to publikum je jiný a tak dále. Jsou jiní Češi v Británii? Jsou. A Slováci? Jsou, protože těch koncertů tu veľa není. Takže vždycky si to tak jakoby váží, a protože se to ukážeme raz za čas. Tých slovenských alebo českých koncertov tu veľa není. Takže v tomto je to iné a my sa sem vždycky radi vracáme. O to viac si to potom užijeme my. No samozrejme, že pro interpreta je to příjemný, čo? Ste nenašiel nič, jo? Tak je tam hocičo, ale nereším to proste. Ne, to ja nemyslím. Nechcem si zaťažovať tým hlavu, ani som nad tým nerozmýšľal. Ale tak ja vám môžu pomôcť nejaké dlho. Poďme niečo vymyslieť. No, pohádali sme sa niekedy. Nikdy, to je pravda. No? To je pravda. Vy jste se ještě nikdy nepohádali? Ne. No a ne. Tak je to normální? No, to je to, čo hovorím, není. Dobře, ale tak vy jste zmínila, kdyby se na ní dalo úplně spolehnout, čili i když se na ní nedá spolehnout, vy se pak kvůli tomu nehádáte. Já se tak jako rozčulím, já jsem jak zápalka. Jo? No. A vy jste teď v takovém tom období budování taky, ne? Ano. No, tak já si hovorím, že dá se hádat kvůli všetkému, ale... Já mám na to jiný pohled, protože já se nechcem hádat. Dobře, no ale tak vy jste úplně rezignovaný nějaký, nebo co? Ne, možno tím, že já nevím, možno jsem výzratější, možno no to preto... každým dnem jste zralejší, to jsme všichni. Přesně tak, a možno jsem pochopil, že čo čakám od života, a možno protože jsem vycítil, že toto je ta pravá žena, že možno je, já nevím, že o 4 roky starší a je z toho... To je jedno. Pane. To znamená, že tě berem takovou... Proč to říkáš? Jako vždycky, kam vejdete, tam to hlásí dveří. Hned. Můžeme dovnitř, tak... ona je starší. No dobře, Patriku, tak chápu, že vám celkem nic nevadí. Tak ale vyzerá na 25. Ne, to určitě. Ne? Já číslo nereším, absolutně. No ale to jsem chcel, že je výzratější a těž, takže to znamená, že tě naše povahy nějak si rozumíme a nejsme jak nějaký puberťáci prostě. No tak to no, taky nejde být celý život puberťák. No je, donedávna jsem ještě bol. No, a ještě aj som, ale čo se týká vzťahov, tak vím, čo chcem. A vím, že chcem kludný, vyrovnaný, harmonický život. Dobře, a jak to bude s tím repováním? To budete repovat jako klidný harmonický život? Ne, ne. Sedni si, dej si pivko. To je moja múza. Já to, co robím v studiu, neťahám do súkromia. Ne, dobře, ale tak může to mít dopad na tu práci, že jo? Pozitivní. No pozitivní v tom, že bude říkat líbezný nějaký repy takový. To ne. Ale to co ne, budou ne, dělat ne. Ty fanoušci potom? Toho by som sa nebála. Já myslím, ne. Že ten vzťah moc neťahám jako do moje profesie. No to já nemyslím, ten vztah, se to pak projeví, to rozpoložení, že jo? Může, ale tak... Ne, to ne, no tak on tam často, ten průběh je bez náznaku, ale já vám tady nechci dělat žádný špatný vize, naopak já to obdivuju. Jsi sivila trošku. Ne, sivila, ne, tak ale zase člověk nemá být úplně naivní, že jo? Já to ne, to je... Může se ale... něco stát, přijde nějaká ještě starší, vyzrálejší. To se všetko může stát, ale... A pak si doma uklidňuje a říká, byli dost to divný, když jsem se ptal na tohle nebo na tohle, byli nervózní. Ale vy to máte teď ve všech ohledech, i z hlediska toho budování, si děláte nějaký domeček nebo co? Ano, jo? Ano. Jo? A třeba to taky se shodnete, semhle dáme židli, jo, semhle. To je všechno rádi. Jo, takhle by to já máte. Já tomu nerozumím. To dělá všechno Dada. V tomto případě mám pravomoc, já úplně jakože a je nějaká oblast, kde si to může vynahradit? Patrik? Realizáciu myslíte svoji? No, kde zase má úplně dominantní pozici? Všade je jinde. Všude jinde. Čili kromě zařizování, všude jinde. V podstatě... S penězma rozhodování to dělá teda Patrik. My zatím máme také rozdělené kasičky, ale... Aha. Ne, ale samozřejmě, že dom stavíme spolu. To zas ano. No ne, ale tak tam rozhoduje Patrik, ne? Do jisté míry. Jo, do jisté míry.
tak je to taká... Čekaj, ty zarábaš. Však ano. No vy jste až předobřelej takové. Ne, tak jako dohodli jsme se, že... Tak je u nás jako demokracie, ale... Na polovicu. Všecko máte na polovicu. Pojďme teď nový zákon v Česku, nevím, jestli to víte. Ten občanský. A? Tam pak to může být komplikovaný dluhy a tak to se už dědí dneska u nás a tak dále. I ty vztahy to zasahuje nějak, ale tak to se vás netýká, ne? My jsme v harmonii. V harmonii. A kdyby náhodou potom, no tak... Tak to někdo za nás porěší. Jo? No a co s tou tvorbou, tak teďko zpíváte spolu, tak když jste tady? To ani úplně ne. Ne, právě, že po dlouhé době. No, u nás to není úplně po dlouhé době. Po dlouhé době jsme spolu, protože my, když jsme začali spolu chodit, tak každý čakal, že teraz budeme spolu vystupovat, všade se budeme fotit a budeme chodit na party a prostě budeme se tím prezentovat, ale vůbec. My jsme ještě ani neurobili skladbu. Jo, ale tak ono je možný, že Patrik je vlastně za tak hezký zacházení tak vděčný, ne? Já jsem za tě chvíle vděčný, když jsem s ňou. Ono ti ty vztahy předtím asi... Děko. Já myslím, že se tady ještě zamilujete víc dneska, ale dělám pro to maximum, ale... Ne, že třeba předtím to nebylo tak šťastný, to vaše partnerství, že jo? Bolo vždycky. Vždycky takovýhle bago, jako jo? Vždycky, vždycky. Ono je to možno aj tým, že ja chodím, že sa vracam na Slovensko, tak sme si vzácni. A je to aj preto, že sme sa našli, ja si myslím. V tejto dobe. Ja neviem, aký budem za 5 rokov, alebo za 10, či mi neprepne, ale... Jestli vám neprepne, jo? Tak môže sa dostať, ale ja dúfam, že ne. Ale ja hovorím, že tu a teraz, keď som, tak som šťastný a nereším, čo bude za 2 týždne. No to je správny, to je krásny. A vy to máte asi podobne, Daro, ne? Hej, hej. A bojíte se taky to, jestli vám nepřepne? To netřeba řešit asi. No, ne, tak počkejte, já se ptám Dary, jo? Chcel být dominantný. Nemůže být ani dominantný. V naší dvojici myslím, že to nechám na Patrika. To prepnutí, jemu prepína stále. Jo. Jak třeba? Čekaj, kdybyste chtěli do nějakého většího soukromí, to tady dneska nejde. Ne, jo. Tady teď ne, naopak. Takže prostě takhle. A vy vezmete Kennyho normálně do Čech a tam... No Kenny v Čechách byl vlastně dřív, než jsem tam byla já. On, dřív, než já jsem se vrátila z Ameriky vůbec, tak on už dávno v Čechách žil a lámal děvčatům srdce jako po desítkách. No. A on umí česky teda, Kenny, trošku? Umíš česky. Jenom trošku. No, teď už trošku. Čeština mu tak jako už trošku rastuje, jak říká pan Škvorecký, že jo? Jo. No ale tak... jako už mluvíval velmi dobře, no. A teda, že už je to prý po desáté, tak se smí říkat takový, jako smí se tady mluvit neslušně? Takhle, když je to pak hodně silný kalibr, my to vypípáváme. Ale můžete mluvit svobodně. Můžete používat, co takže chcete. Třeba, že, jak mu tak naučí? Jde o mě, abych to utáhl. Vy utáhnete všecko, pane Krausy. Já jsem něžný člověk, víte. Ale se nebojím, ale... Chystám si pití, to je vždycky, když je právě... mi těsno, tak já piju víc. Kenny ten, jako, že oni ho učili, on nechodil vlastně do školy v Čechách, takže nechodil ani tím pádem na češtinu, takže vlastně jeho gramatika byla jako naprosto strašná a já jsem mu moc teda nepomohla, protože vždycky, když jako Kenny začal mluvit, tak jako po 5 minutách já jsem se takhle jako chytla za hlavu a říkám, Kenny, prosím tě, budeme si povídat anglicky, ano. Jo. Takže jako jsem zase tak moc jako nepomohla, ale učili ho prostě kolegové třeba v práci, kde dělal ve skladu, tak ho učili... Ty vole, prosím tě, ty říkáš s dovolením, to je sprostý, tak nemluv, říká, se uhejnit, vole. Jo. A v podobném duchu, že daleko horší kalibr, který teda nebudu vytahovat. Jo. Takže vlastně nejvíc času mě trvalo, než jsem jakoby ho odnaučila tyhle ty věci, které ho teda předtím ty kolegové v práci prostě velmi pečlivě naučili. Tak to se dělá škodolibě, pánové si to dělají. No. No, ale tak... tohle kupodivu je teda, myslím, skutečně hodně teda východoevropská nebo středoevropská záležitost. Myslím, že třeba tady to zdaleka není tak běžný. Tohle to škodolibí. To takový to škodolibí. Tak třeba pravda angličtina, jakoby jazyk, který se daleko s nás dá, jak se zjistit, jak je to správně nebo špatně, ale že se to ani tolik nedělá. Že se to nepovažuje, jak se za úplně fér.
Jo, no tak u nás to je trošku součástí zábavy chlapů no. mezi sebou. Ale abyste navštívila taky Kennyho rodinu? Ano, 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 jo. Byli jsme v Africe, bylo to strašně bezvadný. To muselo být zajímavý, ne? Bylo, už je to teda bohužel strašných let, protože my jsme se poznali v roce 2002, je to tak, jo, 2002. Uh-huh. A 2003 jsme jeli do Afriky a vlastně do té doby, než jsem tam jela, já jsem si nebyla úplně jistá, jestli můžu věřit všem těm jeho řečem o té rodině a tak, že čo, v Čechách byly samý princové a králové a prostě já nevím co všecko. No a on teda neříkal, že ani princ, ani král, ale říkal, jako, že má, jako, že jakýho má hodného tatínka, milou rodinu a tak. A já jsem četla prostě třeba Činů a Čebe, že, takový ty knížky, jak tam bylo o tom, jak prostě nějaký černý muž si vezme teda bělošku a všich celá vesnice prostě ho div nevyhostí a ano, říká, ano. Jako semeno tvé padne prostě na úhor a prostě takhle a říká, Ježíš Maria. No a pak jsme tam přijeli. Ale umí dobře česky, pes se směje hodně teďko. No, on si pamatuje, jak jsem tam přijela úplně prostě bledá, že jako hrůzou. A ještě jsme teda po mnoha a mnoha hodinách jsme dojeli do toho Benin City, kde vlastně on má většinu rodiny v Nigérii. No a prostě oni se všichni po mně vrhli a jak jsme byli všichni spocený, že jo, tam bylo 40 stupňů plus, tak všichni nás začali prostě objímat a říkat, jak mě mají rádi, jak se na mě těšili a prostě od té doby jim to vydrželo a dokonce vlastně vždycky Kenny volá do Afriky, to volá často, že jo, tak tam má maminku, tatínek bohužel nám umřel, ale máme ještě maminku, má tam fůru bratrů, sester, takže pořád volá a vždycky jako on jim zavolá, říká, ahoj brácho, jak se má Iva? Říká, a to se nezeptáš, jak se mám já. No neříkej mi, řekni, jak se má Iva. No takže vlastně občas jako žárlí, že mu prej přebírám rodinu a že se i matka se mnou zčuchla a přitom teda s maminkou nemáme moc jako společnou řeč, takže jako takhle to prostě je. No ale tak nějaký úskalí to muselo mít taky, ne? Když jste třeba přijela do Nigérie, tak já si můžu představit, že tam byly nějaké zvyklosti, s kterými byl trošku problém? Ne, já jsem byla velmi, on mě vlastně trošičku jakoby něco naučil, ale já jsem jako celkem, ono to není tak složitý, že? Tak nejíst levou rukou, když se jí teda ze společného talíře, tak prostě z toho jako to moc jako nerozpatlat, že? Prostě takhle se jako ukrojit třeba, oni mají jako třeba tu kaši porci z kasavy nebo tohle, tak jako trošičku ukrojit a jako tiše to sníst. A jaký bylo to jídlo? No, tak oni to mají vždycky jako kaši nějakou, omáčku a špalíček masa. No dobře, a kdybych třeba chtěl jako větší špalíček masa a méně kaše. Tak si objednáte dva špalíčky masa. A kaši za vás vždycky někdo dojí, není žádný problém. Ale jako to není problém, ale tam je vlastně dobrý to, jak oni jsou všichni strašní masožravci, tak oni toho masa jako celkově tolik nesnědí. Protože prostě to maso je drahý, takže vlastně je to taková jako jenom třešnička na dortu. Na dortu. No tak to byl komunismus takhle, že? No, ano. Byly vlastně takový africký poměry, dá se říct. To, ano, to jsme tam měli ty africký poměry, ale ty kaše nebyly tak dobrý teda. Ty kaše nebyly tak dobrý, ale maso jsme si nechávali nakonec, jako poslední soustavu. To je vlastně pravda. Aha, je. No. Tak. To bylo náboženství. No a vy to teda zpracováváte na tom svém blogu a i do knížky? No tohle jsme napsali do knížky, která teda bohužel nevím, jestli ještě dostupná, a jmenuje se Naija hvězdy v srdci, přičemž Naija je takový, jakoby, takový hezký, milý oslovení prostě té Nigérie. Aha. Nigeria, Naija. Takže jako, a to jsem četla někde, jak vlastně oni, že vždycky, jako když uslyší to slovo, teda ty Nigerijci, když uslyší to slovo Naija, takže ucítí hvězdy v srdci. Myslím, řekněte mi, ještě jsou vždycky ty diskuze o pražských taxicích a světových taxicích s tím šizením, jo, kde se šidí nejvíc. A co si o to myslíte? No já si myslím, že černý taxikáři v Londýně to už opravdu musí být, aby ošidili. Jo. Protože jednak oni vydělávají hodně. Oni to nepotřebují v podstatě tímto způsobem jakoby si prostě přivydělávat. Jednak teda skutečně na to musí mít to slušné vzdělání, plus teda, že jo, oni by mohli taky o tu licenci přijít a to je opravdu jako blbý. A v těch minikebech, no tak tam se to vím, že se trošku, tam se tak jako přišizuje. Jo. Ale tam jsou, že jo, tam je vždycky ten dispečing a když třeba se to nezdá, pardon, tomu zákazníkovi, tak může zavolat prostě té společnosti a tam mu řekne, no to je nesmysl, aby prostě chtěl 40 liber za tohle, to stojí 15, že jo, třeba, jo. Takže tam to jako takhle je zařízený. Ale myslím, že to ani jako tolik nedělají, ovšem vím, že jako kolegové tak jako si říkali, že ono to mělo být 7 a oni si řekli o 9 nebo něco takového, ale jako takový jako nic hroznýho.
A byl tam jeden, ten teda vím, že šidil víc, ale toho se zbavili brzo. A třeba v New Yorku? No tak tam je celá metodika, že jo, vlastně šízení, protože tam, jak se jezdí s taxametrem, a prostě postupně teprve to úřady vychytávají, to vlastně, že já jsem ještě byla u zrodu toho, jak se to postupně teda odhaluje těm úřadům. Krásný bylo, že tam bylo v převodovce takový nějaký kolečko, který mělo by mít 13 zoubků. A to s pomocí toho kolečka se právě se převádělo na ten taxametr a pomocí toho to měřilo. Turbo, jak... tomu my říkáme turbo. No, přesně tak. Takže oni se dělali. U nás to... má knoflík, takhle mačka. No, ale tam to bylo jiný. Tam se prostě vyměnilo, to bylo velmi mechanický, jo, velmi mimořádně mechanický. Tam se prostě vyměnilo to kolečko, už prostě měli jiný, který mělo, já nevím, 11 zoubků, 9 zoubků, 7 zoubků a podle toho to prostě nabere rychlost. Nabralo rychlost. Ovšem bylo to blbý v tom, že vlastně když má člověk jednou takového taxíka, no tak s tím prostě nic neudělá. Šidí pořád. Šidí furt, že jo. Nemůže si vybírat, že jo. Čili jako já jsem jednou právě taky měla nějakýho, tomu říkali jako 25% permoníček, že tam mi říkají, tam sedí permoníček a přidáváte míle. No a takže tak jsem nevěděla, co s tím, že já jsem jako celkem moc jako nejsem na to šizení. A ona samozřejmě tak jako bych řekla, polovička lidí určitě v tom New Yorku to pozná. Takže já jsem každému říkala, promiňte, špatně mě funguje taxametr, dejte mě o 25% míň. Jo, vy jste se takže já jsem takhle. Bála. No a tak taky jako to není příjemný. A jako jsou pořád ještě lidi, kteří jako se cítějí blbě. Když by je nikdo neodhalil, tak se cítějí blbě, když šidějí. No já jsem hlavně šťastná teda, co se týče, když už teda jde o tyhle ty dvě anglicky mluvící země, tak jsem šťastná, že jsem jako v dobách rozpuku svého mládí bydlela v Americe, kde to bylo teda naprosto úžasný prostě a strašně dobrodružný a když by člověk chtěl mít pojištění zdravotní nebo tak, tak ho to stojí $200 měsíčně, což prostě absolutně na to nemám, že jo, čili jsem tam byla bez pojištění a tak dále. Když to k stáru, když už jako to tělo tak pomalu jako začne potřebovat jako tu a tam někde nějakou tu berličku, tak jsem se odstěhovala sem, kde zdravotní pojištění mám automaticky. Takže v tomto směru je to prostě naprosto úžasné tady. On by to mohl být recept vlastně, potom ke stáru se přestěhovat do pojištění někam. Tak spousta lidí, myslím, dělá, nebo se dokonce říká, že, jo, že vlastně třeba i imigranti, že jo, že vlastně tady my v té Anglii jsme jakoby máme daleko větší procento lidí, kteří skutečně nechtějí moc jako pracovat, než třeba v Americe, protože prostě tam jdou ty, kteří chtějí prostě poctivě makat, mít příležitost a tak dále, kdežto tady skutečně máme poměrně dost těch, kteří počítají s tím, že tady dostanou sociálku a tak dále, že jo. No ale tak to tady není tak dlouho, že jo? No to tady, no tak 10 let, no, minimálně. Akorát jste to stihla vlastně. Tak jsem to krásně stihla, jo. No. No ale takový celkový rozdíl mezi New Yorkem a Londýnem, myslím, Američani, Angličani. Jako musíme být... To znají fotbalisty, že jo? No jasně. To znají v Americe. Jo, vlastně to ještě teda, když ještě se vlastně můžu zmínit o tom, o té Nigérii, to bylo docela dobrý, kdo jsme někde právě popíjeli palmové víno u jednoho pana z kmene Ibu. A tam se žije pěkně, koukám, že jo? No, to je úžasný, no prostě chlast palmovej a tohle. No a tak a on se ptal teda, odkud jsem a já jsem říkala, jako, že jsem teda z Čech a tak on to nevěděl, tak jsem mu říkala, že teda Čekoslovakia. Říkala, je, voborský, medvěd. No. A znáš je a já jsem se otočila ke Kennymu, říkám, jako, počkej, kdo, jako, co, o čem to ten pán mluví? Kenny říkal, on mluví o těch fotbalistech. No. Říkal, fotbal, dobrý, jo, prostě. No. Takže on vlastně znal ty fotbalisty český. No tady, když budeme slavný takhle v jiných oborech, prostě neznala, tak oni nás taky budou znát, no. No to já bych si rozmyslel, koho si koupím za 5 milionů liber, aby pak seděl na lavičce, ne? Pro majitele Chelsea to asi nebude tak horká částka, no. No a nejde to tam domluvit s někým jako s obráncem nějakým, že by začal kulhat nebo ne? No, že bych se o něho rovnou mohl postarat já, že? Ne, ale říct mu, hele, nechceš si odfrknout 14 dní třeba. No, tak já bych mu to řekl, ale on by byl ještě víc naštvaný a ještě by hrával, i když by ho něco bolelo, tak by prostě hrával, aby mě tam nedostal. No, takže. A co s Čechem to domluvit jako tam nějak? Už jsem to taky zkoušel, ale... A co nic jako? Furt nic, no. No ne, tak jste krajani, že jo, tak by se patřilo, že by nějak jako... No to on mu tam dělá, nebo já mu tam teda dělám dobrou společnost, nebo on mě, já nevím, aby to blbě nevýznělo. Ano. Ale to je tak všechno, no, jako...
No ale tak já, mně se to zdá hrozně divný, že tam člověk nemá pak šanci vlastně to ukázat někde, když nemůže ani hrát jinde, tak mně to přijde takový, ale tady je to zvykem. Taky jsem v takové patové situaci, no. A když jste přišel, co byl hlavní rozdíl třeba toho britského fotbalu proti holandskému? No tak řekl bych v tvrdosti teda. Na jako obránce tam? Nasazení, jo. Ale určitě ne v útočnosti nebo něco takového, protože holandský fotbal je známý tím, že se jenom útočí, tam se moc nebrání, takže tam se obránci doopravdy zdokonalí celkem rychle. Aha. Takže to mi pomohlo. A pak jsem se teda na neštěstí vrátil do Chelsea a myslel jsem si, že teda aspoň pár zápasů, že bych mohl odehrát po té škole v Holandsku a nic. Nic, a tvrdost, myslíte co, ten tělesný kontakt jako? No, tak to oni, já jsem teda tintítko, ale... Oni ostatní jsou tam takový trošku větší, no. No, ale jakože prostě ten tělesný kontakt je tvrdý. No, tak... Tam, a jako já, ale, to, pozor, nemůže to být faul, že jo, takže... No, tak ono se to tam hodnotí trošku jinak, i než v české lize třeba nebo v Holandsku. Tam spousta věcí faul není, takže... Jo, takže, jako třeba co? No, skoro všechno, no, tam... No tak, tam jakmile... Když mu hodím stolku ze zadu, tak tam to... Tam jakmile skoro neteče krev, nebo není zlomená noha, tak... Tak se to může? No. Jako tvrdý kontakt? Jako, samozřejmě přeháním trošku, ale opravdu je to neporovnatelný oproti jiným evropským státům, co vlastně projde hráčům a co neprojde. No a co český fotbal, koukáte se na něj někdy? Dívám se, mám českou televizi doma, jo, tak se dívám. Jo, máte doma českou televizi, to mě dojímá. Co tomu říkáte? To si dáváte spaní, se díváte, přítelkyní se díváte na český fotbal? Já se dívám, jestli no, ten, kdo je doma, tak se dívá, no, většinou s přítelkyní teda. Ale tak dívám se na Spartu třeba, nebo no, ne, na Plzeň, ale... No ne, tam třeba je to úplně jiný zápas a jiný sport, jak už tím, že tam nejsou ty lidi, že? No... Slyšíte ty jednotlivý? Jdi do tohle to! To je strašný. To je pravda, no. A to by, ne, vás to nedeprimovalo? Tak je já... Je to slyšet z té tribuny vždycky. Je to bylo... Já jsem toho taky v české lize moc neodehrál, takže... Jo takhle, vy jste taky ne. Jste teda vzácný případ vynikajícího fotbalisty, který skoro nehrál. Ale talent máte určitě. Možná. Jen o něj zatím nikdo tak moc nestojí, zdá se. Nebo nepřišel ten pravý moment, ale on přijde, ne? Tak to já doufám teda příští sezónu, no. No příští sezónu, to je od kdy? To je od začátku července pravděpodobně. Od začátku července, no tak to už by měl agent něco někde. No, ono už je to na takové cestě, no. Ono nedá se to publikovat, protože to ještě není nic jasného, ale vypadá to doufám, no.